kus bydla. Jo, i takovéhle věci se stávají. Ale při té bídě ještě to dobře dopadlo. Já jsem to jo, kdyby to šlo do drátu, byl by pro servič. Tam by mohl být. Mladá paní, patříte k tomu pánovi? Ano. Mě ne, tam by to... Proč to nefungovalo? No já bych věděl, co tomu je. Je to rozbitý. Je to volaké pokurvené, jinak to být nemůže. Musel mít signál v prdeli, nebo já nevím, tyjo. Hezký.